Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte překrásný den. Dnešní video se jmenuje Úžasné nálezy plné záhad a tajemství. Amazonský deštný prales se kdysi hemžil životem. V hlubinách amazonské džungle byla nalezena obrovská města. Stopy ztracené kultury se sítěmi složitých osad. Dlouho se mělo za to, že Amazonie vždy existovala jako nedotčený ráj, kde byla džungle příliš divoká a hustá na to, aby podporovala rozsáhlá lidská sídla v předkolumbovských dobách. Přesto o Eldorádu městu zlata, které bylo hluboko v pralese, kolovaly mnohé legendy a ty slibovaly spoustu zlata. Ale španělští průzkumníci, kteří se vydali hledat to místo, se už nikdy nevrátili. Stejně jako Angličan Percy Fawcett, který se naposledy vydal do džungle na počátku 20. století během expedice, aby našel ztracené město Z, o kterém on a ostatní věřili, že se nachází někde v brazilské džungli. Nyní po všech těch staletích hledání lasery s technologií jménem LIDAR pronikly do džungle hustým amazonským deštným pralesem s mnohem větší šancí na nalezení ztracených civilizací než nejisté hledání přímo v terénu. Kromě skenování obrovských oblastí umožňuje tato technologie výzkumníkům také vidět hustou vegetací a zachytit pozůstatky lidských struktur, které se od té doby ztratily v čase. Tímto způsobem byly právě objeveny ruiny 11 dříve neznámých osad, zdobených rozlehlými pyramidami a rozšířenými vodními cestami. Výzkumníci z Německého archeologického institutu provedli lidarové průzkumy struktur hluboko v husté vegetaci oblasti Llanos de Majos, která se nachází v severobolivijské Amazonii, a lokalizovali městská centra a oblasti 4500 km2. Nalezli dvě nová velká města s názvem Kotoka a Landívar a 24 menších míst, z nichž pouze 15 bylo dříve známo. Osady se neskládaly pouze z několika roztroušených chatrčí, ale šlo o rušná města, která měla monumentální architektonická řešení sloužící k obřadům, ale také kilometry přehrad spojící předměstí, obrovské vodní regulační a rozvodné systémy, nádrže a kanály. Mezi těmito většími osadami Kotoka a Landívar tým dokonce objevil obrovské plošinové kopce a kuželovité pyramidy měřící až 22 metrů na výšku. To vše dokazuje, že Amazonie měla před příchodem evropských dobyvatelů hustě osídlená propojená města. Němečtí autoři studie píší v časopise Nature, cituji, naše výsledky vyvrátily argumenty, že západní Amazonie byla v předhispánských dobách řídce osídlena. Tyto nálezy jsou úvodní salvou amazonské nové ortodoxie, která zpochybňuje současné chápání amazonské prehistorie a zásadně obohacuje naše znalosti o tropických civilizacích. Konec citátu. Já s nimi souhlasím, Amazonie jistě nepochybně skrývá mnoho objevů v podobě zaniklých civilizací a tajemných měst, ale čas je zde klíčovým prvkem. Ohrožení klimatickou krizí a nekontrolovatelným odlesňováním může být příliš pozdě, abychom je všechny našli. Bizární záhada jezera Koster. Nedaleko východní hranice Indie v odlehlém údolí hluboko v Himalájích leží jezero Rukun, známé také jako Skeleton Lake. Jméno nedostalo náhodou. V roce 1942 se lesní strážce procházel Himalajemi, když narazil na ledovcové jezero. Po objevení se stal svědkem děsivé podívané. Pod čistou vodou jezera viděl kosterní pozůstatky asi 500 až 800 lidí. Rukun zůstává většinu roku zamrzlý, ale během jara, kdy taje sníh, lze vidět kosti plavající ve vodě a ležící kolem okrajů jezera. Některé kostry jsou tak dobře zachovalé, že je na nich ještě připevněno maso. Na místě byly také nalezeny dřevěné předměty, železné kopí, kožené boty a prsteny. Jezero udivuje archeology, antropology a další vědce od svého objevu v roce 1942. V průběhu let vzniklo mnoho teorií, které vysvětlují záhadu koster v jezeře. Vzhledem k tomu, že byly objeveny během druhé světové války, první teorie byla, že kosti patří japonským vojákům, o kterých se předpokládalo, že chtěli infiltrovat Brity kontrolovanou Indii. V
V každém případě se po prozkoumání dospělo k závěru, že kostry jsou příliš staré na to, aby pocházely z japonských útočníků. Jiné teorie předpokládají, že jezero bylo používáno jako pohřebiště pro lidi, kteří zahynuli při epidemii nebo sesuvu půdy a způsobili smrt několika stovek z nich. Ale nikdy se neobjevil žádný důkaz, který by tyto spekulace podpořil. Další teorií bylo také krupobytí. Mezi himalajskými lidmi je populární lidová píseň, která vypráví příběh o neúctivé skupině poutníků, kteří rozuřili bohyni Nandu Devi, která stvořila krupobytí a zasypala je smrtí. Zkoumání koster skutečně odhalilo, že většina lebek vykazuje známky poranění hlavy, způsobeného tupým předmětem ze zhora. Někteří badatelé proto došli k závěru, že oběti skutečně zastihlo náhlé krupobytí. Studie zveřejněná v roce 2019 však vyvolala nové otázky a otevřela možnosti dalších vysvětlení. Radiokarbonové datování v kombinaci s analýzou DNA z kostí 38 jedinců zjistilo, že pozůstatky pocházejí z velmi odlišných epoch a patří do tří geneticky odlišných skupin. 23 z vzorků pocházelo ze současné Indie. Jeden měl původ v jihovýchodní Asii, ale co je nejvíce šokující, 14 mělo původ z východního Středomoří, zejména z Řecka. Mezinárodní tým archeologů, genetiků a dalších specialistů zjistila, že většina obětí skutečně zemřela asi před 1000 lety, ale ne ve stejnou dobu. Překvapivě několik z nich zemřelo dokonce nedávno, pravděpodobně na počátku 19. století. Skutečnost, že některé z kostí v jezeře pocházejí z různých dob a patří různým populacím, stále nemění základní otázku. Jak se ocitly ostatky více než 500 lidí v jednom vzdáleném horském jezeře v nadmořské výšce 5020 metrů, ke kterému nevedou žádné silnice ani cesty? Rozmanitost kostí naznačuje, že za tajemstvím jezera je pravděpodobně více událostí, ale stále neexistuje žádný přesvědčivý důkaz o tom, co se u tohoto jezera stalo a proč se muselo stát místem posledního odpočinku více než 500 duší. Španělský Stonehenge odhalený suchem. Dolmen zvaný Guadalperal, také známý jako španělský Stonehenge, je kruh desítek megalitických kamenů, o kterých se předpokládá, že pocházejí z doby 5000 let před naším letopočtem. V současné době jako nečekaný vedlejší účinek nejkrutějšího sucha v zemi za poslední desetiletí se prehistorický kamenný kruh znovu objevil ve španělské nádrži Valdecanas poté, co hladina vody klesla na 28% kapacity. S udaným stářím asi 7000 let je španělský Stonehenge tedy asi o 1000 let starší než jeho známější protějšek v Anglii. Byl objeven německým archeologem Hugo Obermayerem v roce 1926 a v roce 63 byl zatopen jako součást projektu rozvoje venkova za režimu Francesca Franka. Neznámá kultura postavila tento velký kruh asi 150 stojících kamenů, z nich některé mají 1,8 metru na výšku. Jsou uspořádány kolem centrální otevřené oválné oblasti. Tajemná struktura mohla kdysi podporovat masivní kamennou čepici, která zakrývala prostor používaný pro rituální účely. Vědci si myslí, že dolmen byl navržen jako pohřebiště a chrám k uctívání slunce. S největší pravděpodobností byl orientován kolem letního slunovratu a umožňoval slunci svítit na pohřbené předky komunity. Skalní práh má dvě rytiny, na jedné straně lidskou postavu a na druhé straně klikatý symbol. Ten by mohl představovat hada nebo řeku Tajo, nejdelší vodní cestu na Pyrenejském poloostrově, kam byly kameny přepravovány ze vzdálenosti asi 3 kilometrů. Tento příběh je ještě nedopsaný a skrývá v sobě mnoha tajemství, z nichž doufám, budou některé brzy odhaleny. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu prosím dejte like, sdílejte to se svými přáteli a nezapomeňte napsat dolů do komentáře, co si o těchto záhadách myslíte. Já se budu těšit, že se spolu uslyšíme a uvidíme příští týden, mějte se zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy.
Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.